Tak schválne. Co hral? Kai'Sa, Galio, Azir, Nidalee, Gnar. Celkom pohodičkový team comp. Od ATSM, Teamfight Oriented. Tam máš Samiru, Rael, Ryze, Ekar, MGP. Nevím, no. Ryze je takový zvláštní champ. Moc se mi nelíbí. Je to champ Sagovnu. Level 2 all in, AG to nerespektuje. Power of Evil dostane level 3 gank. Nerespektuje, chcípne. Okay. Azir má Pryo pořád. Nevím, proč pikou Ryze do Azira. Mi přijde, že Azir je právě dobrý do Ryzeho. Okay, pátá minuta, nic moc se neděje. V Raids Invade od toho. Musím dívat na TSM stranu spíš. Co dělá TSM? Hraje do botsidy a hrajou do botlany. Stakujou draky, jo. Hrajou do botlany, no. Snaží se tady fightit. V tom, v naší jungli. Takže abuzujou bot Pryo na to, aby dali invade na Grompa. Ok, pohodička, to je standard. Pak nějaký mechanický outplay nebo nějaký misplay. Od, že Svenskeren to face checkne, takže to teď prohrajou tady. Potom co? Potom udělají. Potom Nidalee jde na vrejty, nebo pušla skrz midlane na skatla, ok. Kde je Nidalee? Zase puffuje do botlany? Nebo půjde teďka do topsidy? Teďka by měla jít do topsidy. Buď drak, anebo topsida. No jde do topsidy. Na draka serou. Botlane moveuje. S freezem toho botlanou. Na Heralda. Zajímavé. A začal to Nidalee to začala. Jo. Takže začínají Heralda. Celkem standardní. Záleží, tady bude asi fight. Ne, oni to zabrali dřív, než vůbec to. Než tam přišli. To zabili strašně rychle. Botlane je teda furt freeznutá, jo. Že musí breakoutnout tu kajsičku. Oni to zkouší z toho draka s timingem. TSM. Já jsem hodně hrál na objektivy teďka, no. Že to trošku změnili. Teďka by měli hrát na turetu, že mají Pryo na midu a havrnout botlane na turetu. A dávají všichni reset, ok. Zvláštní. Zase dávou top lane. Tentokrát to chtěli mečnout, ale pozdě. Hrál dobře. Je přesto jako, že teďka je Huni to naintil nebo nezemřel, tak TSM mají docela základní dobrý pohyb na té mapě. Jako ví, jak se hejbat a tak. Solo kill od Power of Evila. Správně použitý Heraldos. To tam ve třech siegeujou. Zatímco EG to tam hráli celkem na hovno, že hráli do topsidy. Tohle je klasika zatím. Co dělá teďka TSM? Retakujou, facecheckou, retakujou control. EG mají tempo tady a oni to tady facechecknou. Nebo Swordar to tady facecheckne a uvidíme, jak to dopadne. Tam Ignar to špatně zahrál. To mohl zahrát mnohem líp Ignar. A ta GP ult byla taky jako divná. Tf. Samira je hrozně behind on tempo a oni tady fightí. V pozici, kdy fokusují supporta, který ani nezemře, protože má aftershock, nechají se zmlátit Gnarem, tyjo, úplně šíleně. Gnar tam prostě dá 1v2, protože ho ignorujou. A pak Power of Evil tam dá kill, ještě, že to clean up, ne, tohle bylo hodně shit, no. Od EG. Že se snažili fokusovat toho Galia. A oni tam měli možnost rychlého playe, někoho rychle zabít, ale museli jako zabít a hned vypadnout. A oni ho ani nezabili toho Galia a pak tam overstayovali. Hrozně špatně to zahráli. Ignar to tam úplně naintil mechanicky. Zaturel. No a ty jsem kvůli tomu získají dalšího Heralda, ne? Jo, dalšího Heralda vemou. Jdou na midlane, vemou midvěž. Pak dají Haver na botlane pro draka s takovou objektivy, no. Ty jsem začali hrát jako... My jsme ho hrozně skrimovali a oni prostě začali hrát podobně jak my, že hrajou hodně na objektivy. A ono je to celkem OP hrát na objektivy. Tak uvidíme, jaký je mid makro. Mají Heralda furt. Hrajou 3-1-1, 2-2-1, 3-1-1. Do topsidy, dají Heralda asi. Lost to zase na intel. Lost je docela punishable, ty vole. Lost je jako jeden z těch víc punishable cápků z TSM. Že mně přijde, že vždycky to intí ten cápek. Vždycky je v pozici, kde dostane punish, že už jsem to viděl hodněkrát. Pořád mají toho Heralda. Tady je counter gang dobrý. Oni se tady, já nevím, EG jsou tady prostě zvláštní, oni prostě dívají, oni tady jsou ve čtyřech. EG ve dvou a EG jsou ti, co forceou teamfight. Zvláštní, mega zvláštní prostě. Tak, Herald midlane, botlane je taky mega low, toplane celou dobu pushovala kajsička. Zase 3-3-1. Reset, swap, podle mě, na toho, na draka. Okej, okay. Jdou spíš pingu Heralda, teda barona.
Získávají vizi, kontrolu kolem toho, ale jako mají jednoho draka teprve, já jsem si už myslel, že mají dva draky. Tak se jim nechce facecheckovat a boce. Tady špatně, tady na intelitu, sidelinku, ne, hrozně. Rice tady pushuje a oni jsou tady ve čtyřech. Co to je za makro? Tady to posrali hrozně. Tady ten Gnar měl dávat recall, když všichni dali recall, aby šel na top lane. To má TP. A ne zůstávat tady, když mate. Kajsička měla jít na sidelinku s Galiem a z Nidalee na tu bot lane a opušnout to celou cestu. Pak by to fixli. Protože teď jsou v pozici, kdy prostě oni úplně na inti tempo tím, že dělají špatný rotace, že poslou Azera na top lane, Gnar teprve musí resetnout a teďka pokud ty vole nedají double TB engage, tak prostě jsou úplně mají makro horor. A oni musí použít dvě TPčka na to, aby prostě spravili makro, protože posrali lane assignment. To je docela illegal. Illegal docela. To byl dobrý engage od Rel, ale není follow-up. A hlavně tyhle... Kaisa nebyla... Musíš dostat, když chceš takhle engage, tak musíš chytnout buď Kaisu nebo Azira. Že když on prostě, oni engagenou na všechny, krom prostě... Když engageš na Gnara, tak Gnar stejně přežije a zaultí všechny. Že on tam dá prostě ult do Azir Kaisa damage a oni už dostanou úplný anal. Dívej. Tady sice on zaultí tři cápky s GP ultimátkou, ale tenhle v pohodě. Gnar bude v pohodě, to, že chcípne s Nidalee je whatever a i kdybych chcípla teď, tak je to úplně nezáleží. Hecarim, který už je napoukovaný, jde do ulti dovnitř, aby zabil prostě Nidalee, kterou ani podle mě nezabije a dostane instantně Gnar ult do instantně Azir ult. Do Kaisa DPS, prostě ten teamfight je úplně horrible for them. Strašně špatně target focus. Byl by to špatný, Ignar to inti tuhle hru. Byl by to dobrý engage od Ignara, kdyby tam byla Kaisička a nebo Azir. Spíš Azir, kdyby tam byl a takhle chytil Azira, tak by to bylo, když by tam chytil takhle Azira, tak by to byl dobrý engage. A tohle je jenom team fighting, prostě chyba. Chyba team fightu, no. Tak oni mají Barona, kolik mají? 7k gold lead už teďka. A jako GP, EG team comp nedává smysl moc, oni mají Ryze GP. A s Hecarim. 1-4, ignorují bot lane, pushu do 5 na top lane. Brute force, do 4-1 zase. Brute force no tyhle ty. Prostě úplně spit in, flušovým do ksichtu z pozicí. Vemu dva inhibitory. Jako Azir je takový champ, který když se je behind, tak je k hovnu a když je ahead, tak je silný, jak svině. Myslím, že Amerika lepší tuhle season než minulý rok. Jako jsou místo toho, všeobecně ten region je stejně špatný, ale jsou teďka místo jednoho dobrýho týmu, jsou tři dobrý týmy. Předtím byl jenom tým Liquid dobrý. Teďka je Team Liquid C9 a my jsme dobří. Tak, jak jsou ty team fighty? Jako EG team comp nedává smysl. Venknout celý ten engage, Azir dostane engage, ale Samira se bojí jít in. Samira nedává autoataky celou dobu. Kámo, tenhle cápek je tak boostly. Ten deftly. Wild Turtle a deftly jsou dvě boostly AD carry. Já vám říkám, že já, když bych teďka se vrátil z retirementu a hrál LCS, tak hraju líp je než oni. Na 100%. Oni jsou fakt hrozný. Fakt špatný. Prostě sleduj. Sleduje. AD. Auto attack. A teď jde pryč. Proč jde pryč, když tam celou dobu jeho team fightí? A pak tam vleze zpátky. Vleze zpátky jenom proto, aby dostal Ečko od Galia. Místo toho, aby ho třeba flashnul nebo dal Ečko. On se tady mohl točit. Celou dobu tady mohl mít ult. Galio ult, nevidíš? Mám v piči Galio ult. Vyflashuješ. Tady máš auto attack, mohl tady dát IQ. Tady už má 3 staky, ne 4 staky dokonce. Tady mohl dát Ečko, začat se točit. V momentě, kdy Galio padá na zem, tak odsaď flashne sem, dodžne ten tu Galio ult a celou dobu má ult. Celou dobu ultí. Cápek mrtvej, má reset, nemusí ani flashovat před Galio ultimátkou. Místo toho použije dvojitý Včko úplně k hovnu, nechá se knockupnout od Galia, flashne nic, zaultí jednoho cápka.
Samira, to be fair, Samira je hrozně těžký champ na zahrání. Ečko dostaneš, když dáš kill se Samirou, tak máš reset Ečka. O tom mluvím. On by tam dal kill a resetnul by, dostal by Ečko. Má flash anyway, i kdyby neměl Ečko. V tvé verzi, i kdyby neměl Ečko, tak prostě má flash na to, aby dodžnul Galio. To be fair, Samira je mega hard to play. Ale mohl to tam, ten engage byl v pohodičce. Protože oni engagenuli na Azira, oni musí, aby vyhráli ten fight, tak oni musí dát engage na Azira. Ten a Power of Evil to tady giganticky naintil ten fight. Kdy prostě WTF to int. A tady krásný engage na něj. A oba i Nidalee a i Azir jsou 100, jsou nokapnutí. Barel ty vole, jenom Barel tady solo killne Azira. Samira celou dobu mohla dávat DPS anebo se točit. Dávat ult. Říkám ti, že dobrá Samira by tohle dalo jedna, by tady potáhla teamfight. Tady ten teamfight. A Jizuke TP na tom na jednu vlnu se ti líbí, ne? Ale prostě chápeš. Říkám, co a jak. Tenhle ten jediný jsou dobří. Mají špatný tým. A mají špatný team comp. Ale tahle ta hra byla hrozně o jako prostě teamfighty, že jo? Nic jinýho. Teamfighty. Kdy tam engage nuli dvakrát zrel úplně jak opičky a bylo to hrozně špatný ten engage. Tady ten třetí engage už byl dobrý, ale ten zase jako nebyli ready follow upnout AD carry a mid lane. Kdežto jeden tam prostě solo, GP tam almost solo killnul toho. Teamfighty, jo. Bude to zajímavý, no. My jsme neměli dobrý týden skrimu. My jsme nehráli dobře ve skrimech. Jsme prohráli skoro všechny skrimy. Ale jako, jak říkám, no. Uvidíme, jak budeme hrát. My teďka nehráme dobře. Nevím proč, ale my jsme prostě měli týden skrimu, kdy prostě mechanické chyby, individuální chyby. Co? Individuální chyby, mechanické chyby. Prostě šílený. Jenom tohle a nemohli jsme se nic nového naučit. Kvůli tomu, že to bylo strašně zajímavé.